tady přichází Zed, který vrací bohužel od Šoka, ale rychle dva fragy, které celou situaci otáčí. Šok opravdu šokoval. Já jsem Max Kvapil, pocházím z Český Třebový a ve hře působím pod jménem Šok. V dětství jsem začal hrát právě Counter-Strike na šestku. Pak jsem měl dlouhou pauzu kvůli fotbalu, takže jsem vlastně nehrál vůbec Sorsko. A pak jsem přišel zpátky na CSGO. Můj oblíbený hráč je asi Niko z FaZe. Kvůli one-tapům a různě kvůli gameplay. V SUB působím zhruba rok a půl. A když se původní sestava SUB rozpadla, tak mě Benky oslovil a složili jsme nový tým. Moje role v týmu je převážně fragger, takže vlastně střílím hlavně panáčky. Moje oblíbená zbraně je nejspíš AKčko. A to kvůli tomu, že se myslím dobře střílí a... Zahrál to tu teraz na čas, ale Brut po domínu, Brut chcou získat toto kolo, čekám! Nádherné dvě hlavy! Prostě mi to stýpaná. Oblíbenýho teammatea nemám asi žádnýho vůbec, ale mám rád prostě všechny stejně. Ne, tohle bylo divný, tohle bych tam nedával. Moje spoluhráči si říká, že umím sprayovat, ale oni zase neumějí one-topovat, takže vlastně to je jenom závist.